Tak jo, čau, já jsem Pivko. Dneska vám ukážu nějaký základní trik s kruhama. Jedna věc, co by bylo dobrý zmínit, je víc druhů kruhu. Tím, že nebudeme brát barvu, tam je všechno stejný, ale jsou menší a větší kruhy s tím, že tam je to jenom na preferenci člověka, co se mu chytá líp a háže. Tady tyhle plné kruhy se hodí spíš někam do budovy nebo tak, protože v momentě, kdy zafouká, tak vám kruh letí do boku, jak se to mají teďka vidět. Tím, že dělají se i kruhy, které mají v sobě jakoby díry, které zabraňují tomu, aby vám ten kruh letěl tak pryč, že vám ten vzduch jako kdyby proletí tím. Bude se jednat o kaskádu, je to vlastně stejný trik jako s míčkama, akorát místo toho, abyste to vyhazovali takhle, jako vyhazujete míčky, tak otočíte ruce o 90 stupňů. Základem žonglování se třema kruhama je vlastně stejný jako s míčkama. Musíte žonglovat jakoby na 6 dob. Když vám ukážu nějak, jak to má vypadat, tak bo respektive znít, tak by to mělo znít takhle. Tím, že teď jste mohli vidět těch kdyby 6 dob. Vždycky máte jednu dobu, kdy vyhodíte, druhou dobu vyhodíte další a následně to chytáte. Nikdy se vám nemůže stát, že vyhodíte v jednu dobu dva míčky naraz. Podle toho, kolik máte míčků, tolik musíte mít dob. Znamená raz, dva, tři, čtyři. Úplně ten stejný princip je, když žonglujete se třema a více míčkama. Vždycky musíte mít jakoby dvojnásobek dob, co máte míčku. Když máte tři míčky, musíte mít 6 dob. To znamená, že to vypadá takhle. Skončíte tak, že máte levé ruce dva míčky. Je dobrý si vyzkoušet, jestli zvládnete vyhazovat míčky do stejné úrovně. Zároveň v obou rukách, do úrovně očí se to háže. Následně střídat ruce, abyste docílili toho naučení se kaskády, protože tam taky střídáte ruce. Když jste pravák, tak z pravé ruky budete vyhazovat dva kruhy nebo dva míčky, záleží s čím děláte. A základem je chytit to do levé ruky. Takže když máte v levé jeden, tak když skončíte, budete tam mít dva. Musíte to vždycky házet do kříže, nemůžete udělat tady tohle. To vlastně není ta trapéza, tomu se říká sprcha, ale to je zase trochu jináčí trik. Že musíte to házet do kříže, to vypadá takhle. A jak jsem říkal, musíte končit v levé ruce se dvouma kruhama. Míčkama taky, když děláte, záleží na vás, je to v podstatě to stejný. Tak vždycky vyhodíte z pravý, chytnete to do levý a hned se snažíte co nejrychlejš to hodit zpátky, abyste zase měli v pravé ruce dva míčky. S tím, že tohle dělá občas lidem problémy, že mozek je nechce pustit, vyhodit to z té ruky zpátky. Většinou to vypadá, že to hodíte tak, hodíte jeden a už nevíte, co to. Jde tam jenom o trénink. Tím, že žonglujete se třema míčkama, tak si rozvíjíte periferní vidění. Kvůli tomu, protože musíte se dívat na jedno místo, abyste nejeli očima po každém míčku. V momentě, kdy máte tři, tak ještě jako jakž takž můžete sledovat ty míčky, ale když děláte s vícema, už nemáte šanci to pochytat. Proto se díváte na střed a jenom periferně vidíte, kam letí ten míček a kam dáte ruce. Když hážete s míčkama, stojíte jako kdyby čelem k publiku. Kruhy, vzhledem k tomu, že máte takhle tenky, tak by diváci nic neviděli, takže se vždycky háže, jste otočený bokem a házíte takhle, aby byly vidět krásně ty kruhy. Kruhy se vyhazují kousek nad úroveň očí, abyste mohli, protože kruhy musíte, kromě míčku, se musí jakoby roztočit, aby vám letěly rovně. Takže v momentě, kdy budete házet kruhy takhle, bez roztočení, což vám bohužel asi neukážu teďka nějak, musíte mě věřit, že to roztáčím. Když to roztočíte, tak vám to letí pěkně plynule. Zároveň, když to neroztočíte, tak se vám to různě takhle začne kroutit. Je to, když to přirovnám ke kendamě, když zkoušíte třeba spike, roztočíte si tamu, tak vám půjde mnohem líp, protože vlivem toho, že se to točí, nebude to mít vůli se začít takhle klepat a různě vám to vychylovat z dráhy. Jde vlastně o to, když vyhodíte, jako kdyby cukrete rukou dolů, aby se vám ten kruh roztočil. Zároveň, když chytáte, budete chytat mezi palec a ukazováček, vidíš takhle, abyste měli, zaprvé, když to má roztaženou ruku, tak se vám to bude líp chytat, že rovnou chytíte vnitřek kruhu, můžete to rovnou roztočit. A zároveň se vám bude líp mířit na ten kruh, když to řeknu takhle. Tak jo, já díky, že jste se podívali na tento tutoriál s kruhama, na kaskádu se třema kruhama. Určitě budu rád, když tady pod tím videem necháte nějaký like, komentář, určitě to Fift podpoří. A já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Čau, Pivko.